Kde máme Graníčka? Tady je to zvíře naše. On se maskuje. Já jsem si myslela, že tady není. No, Baryš. Ukaž ho, jak se zamaskovala. To je bomba. Tam má nožičku. Vy. Mary. Tady má nožičku. Tady má hlavičku. Ušičko. Rypáček. No, to jsem nechtěl. No, není tady. Už se nám to tady hýbe, to zvíře. Co tady dělá ta mamka s tebou? Ona tě tady celého zahazela. Do senečka tě zahazela. Nechci si lehnout někam jinam, Grani? Chceš vstávat? Nelíbí se ti to? Co se s tebou ta mamka udělala?